vítejte u dalšího dílu Heroes of the Storm. Ahoj. Dneska si předvedeme Sylvanas a M nám bude pomáhat s Tyraelem tady. Tak já jdu vedle. Jo, nebude slyšet. Takže já si u Sylvanas, která je specialistka na ničení pevností a pohunku a tak, dávám ničení nábojů. Mně přijde jako na začátek hlavně hodně silná schopnost, protože během pár střel jsem zničil schopný. Nebudu slyšet, ale budu vidět. Jo, tak dobře, jsem schopný zničit náboje v nepřátelské věži a umožnit našim pohunkům, aby tam začali efektivně ničit všechno, co jde. Tak, tady je jejich tým. Jo, je nás tu víc, ale to nám nepomůže nějak. Já teďka rovnou začnu střílet na tu věž tady. A vy mě zkuste jako je držet... No, takže budu mrtvý, ideálně. Pomalte ho, no. Bylo jich tu moc, takže jsem trochu přecenil. Začalo to zrovna nejlíp, ale nevadí na začátku. Já jdu. Nejdu do hlavní bitky, jdu tady zkusit sebrat nějaký zlato. Zkuste je tam udržet, aby se neodpoutali od bitvy. A může tohle? Ne. To mí. Spodní ten náš ten nezabírá vůbec. To radši odevzdám. Ty tady máš zabrat to zlato přeci. Tak to tady. Ale diablo tu je. Mě rozmaší, tak pomozte mi. Ne. A utíkáme. Utíkáme pryč. Odevzdáme to, až to bude možný. Každý jiná možná. Ale zabijem ji. Nezabijem. Seber po mně ty zlato. Tak nic. Aspoň půlku. A sakra. Jak je tohle možné? No, takže zlato se nám nepodařilo odbírat. Bohužel. Tak si dávám. Bereme to zlato se. Třeba to vydrží. Diablo, zabijte diabla. A odevzdejte to. Odevzdat ten s těma třema. Kašli na to, odevzdej to. Trpa úter se na nás vyprdnul. A radši si jde někam bojovat. Má tři zlaťáky. To ten Illidan, co tady nám chodí. Odevzdej to, útere. Tak mi to nabilo. Vyhráli jsme skoro všechny. Tak to, seber to a odevzdej to. Dělej. Odevzdává, ale na to bezpečně, takže. Já můžu zajít zatím dolů i trochu ničit věže. Sakra, obě. Začali střílet. Jsem skoro mrtvej. On to vystřílel zbytečně, skoro ty náboje. Dobrý. Talent. Léčení. Léčení za proklínání. Tady na nás někdo chce útočit. To všichni, nepřátelé.
že ženeme směrem k naší pevnosti. Ty Elidáne. Nenechme se zabít. Ale diablo jsme skoro dostali. Elidáne taky. Tak se mi to nabilo, to je divná taká. Sakra, já se nechám zabít. Nevím, kde mám kurzor. Klikám na nějaký blbosti. No, to jsem udělal hloupě. U 11.3, zajímavé. No, zatím jsme nezničili žádnou pevnost, to mě trochu trápí. Zatím to vypadá jako hodně silný boj mezi hrdinama. No, já zkusím tu horní krabici. Oni vypadá to, že všichni se tam šmrdlili dole. Možná, že bych jim měl spíš pomoct, teda. Ne, si mě vychytaj. Pojď se je odlákal, to je příjemný. Je zpomalej. Sakra, tady máš dalšího. Tohle by to chtělo okrást. Nedovolit mu to odevzdat. Takže já bych vybral celou bednu. Zabij. Tak jsem dal na férovku Jainu. Nebo na férovku. Já se budu muset jít oživit. Ne. Budu muset až do toho. A já, takže máme 10. level, tady já si dávám většinou posednutí na přátelské kolonku. Můžu otáčet jejich jednotky. Někdo chce nahoře pomoct. Myslím, že by jo, tento už asi stihnul odevzdat ty lidé, no. Tak kde to chcete pomoct? Na všech místech. Ten chce hore zdávat dublony, aby to zvládne tady. Zvládne. Zkusíme tu dolní pevnost, až to hore vzdá. Doufám, že to zvládne. Já tady jednoho posednu, prokleju, natáhnu. A můžeme ničit pevnosti. Takže na pevnost, pojďte na pevnost. Rychle, kde jste? Zabíráte kempy. Zbytečný. Posednutí, prokletí, ničení. Jo, tady už došly náboje, takže je fajn. Tak. Dobrý, takže bychom tady mohli trochu prorazit, bo oni bohužel mají. Bohužel mají. To zvládneme jednu valu. A tady začnu ničit věž. Prokojem to. Návodní. Tak jsme na tom. Zatím žijeme někde. Ten je tam. Jdi dopředu. Takhle, teď u mě jsme mrtví. Musím vyniknout. Ale Jaina ještě chvíli vydržela. Zvládli. Chci trochu doplnit energii. A kde se odehrává největší bitva? Nahoře. No tak se jim zničili tu první radu pevností, to je docela solidní. Teď ještě by se nám podařilo zničit tu druhou. Tak, otočíme, proklejeme, zničíme a můžeme pokračovat v bitvě. A jdeme na to, jdeme na zlato.
A při někdo máme tu hlavní, jo, je tam jeden z našich. Vem to všechno, ty, Diablo, sakra. Jdeme ho. Zkus si dostat, protože nás dvokrát. Ale to padl, ale mrtvý. Jdeme spolu. Odkliju holu. A teď mě dostane Illidan. Ještě žijou, to je divný. Já jsem myslel, že už jsem mrtvej, tak jsem na to vykašlal, ale jsem ještě mrtvej nebyl. Illidan byl nějaký nešikovný, ale nevadí. Tady jsme nakonec tu ten souboj. Potom teď se to otáčí. No. Střílí se, takže nemůžou odevzdávat, to je pozitivní. Takže teďko ty naši, nebo ty svoje nashromážděné peníze nepřijdou. Dobrý, dobrý, no tak to nevyšlo. Ale tak 6 jsme dáme zvládli. Ten nám umřelo na 30 vteřin. Tak to budu dělat já. Tak trošku mrtvá? Jo, vidím. Oni zkusí asi teďka odevzdávat, co? Abych je mohl zkusit nějak provokovat a prudit přitom. Abych jim aspoň zabránil. Ne, nech se zabít. No, dobře, abych jim... Ale vedeme o 4 levely skoro. Už to zvládli odevzdat, tak ne. Tak už nepoprudíš. Pozdě, střílej oni. Nasedej. Tak běž pomoct. Kam ale? Tam mám tuči naši, a jdu taky. Dole bych měl jít bránit. Nějaký kemp. Tam ty naši utíkají, takže... No tak, to jsem se skoro zvládne, jsem tady ani nemusel být. Tak, co je tohleto? Tady posedneme jednoho. Takhle zničíme. Ničení tady skupiny je slováno dobrá. Já teda půjdu nahoru pomoct. Jo, já už tam jedu. Nevím, jestli to bude včas, ale jestli to pomůže. Jo, rozmetáme. Dobrý, jako seberte ty peníze. Co máme tady? Jedeme vpřed, dokovat trpaslíkovi vydržela. Bojová nálada. Už mu došla. Tak. Chtěl by to odevzat ty peníze, ty co naši mají, ale tak... Takhle se to... Třeba vyřízení. Rozbijte tu bránu. Na to posednutí. Neutralizace tohle. Odsunuli mě, to je špatný, přetočili mě. Musím se trochu stáhnout. Zkusím tohle zneutralizovat. Už je to mrtvý, ne? Tady má náboje. Já to mu teda odnesem, vůbec nevím. Jo, dobrý, vládáme to. Aby jsme neumří zatím. Já jsem nějak dopředu. Trpali jsme to hromu. Tak jo, kdyby to chtělo utéct. Utéct, ani bychom si to do trpaslíka dostali, takže... Tak jsem chytil to. Tak ještě M tady uniká. To asi neunikne, ale v takovýhle skupině. Když jim razí Jaina. Tak to nevyšlo. Okradli nás o peníze, tak teď začínají vyhrávat, to není dobrý. Vždycky nám ten začátek vyjde. Možná půjčej další pevnost. Kde jsou naši útočej? No, to nevím, jestli je
Za moment rozumný. Chtěl by to tady spíš zabrat, tuhle stu. Protože to nezvládnete, oni se vrátěj. Jděte zabrat ten camp, radši. Tak jdu zabrat camp já. Tady nám někdo pochoduje, to je pajzlik. MLB jede. Zbírání kempu ze Sylvána je dobrý, protože ono jak omračuje a má ještě tadyhle to kléčko, tak prostě oba jsou permanentně omráčený. Samozřejmě není nasázím, takže v zásadě mi nic neuberou. Skoro nic, takže můžu i na celá nízkém levelu. Ničit kempy, zkusím odevzdat. Tak ne. Kde se odehrává bitva? Tady nahoře někde. Tam zkusíme. Zabij tuhle. A budu tady chvíli ničit náboje, dokovat můžu. Pěkně, pěkně, tento se mi převrátil, a tohle jsou ty zbylý nepřijatelé, když takhle trochu pomůžu. Převrátím ještě jednoho. A když mě takhle nechaj, a jim zničím prostě pevnost. To je svým jedním převrátěným vojákem, původně jejich. Skoro jsem ji zničil. A zdar. Padám. A zdar. Mě nech. Už to nestihneš. Naše vojsko jde. Už to nestihneš. Tak chrání mě tady M. Aha, diablo, si dopadlo. Já se radši teleportuju domů. Jo, jde. To bylo dobrý, ne? Tak. Ačka, ještě jsem se neuzdravil. No tak pronásledovalo mě diablo celou dobu až od jejich pevnosti. Tahle ta už má na krajíčku, ta jejich poslední pevnost. A vyloženě ždíbíček života. O 20. level. Tamhle se válí nějaký zlaťáky. Seberte je. Nechte jim je. Ale tady nám utočí kemp. Které já můžu převrátit na naší stranu. Tam, že mě cestou nikdo nezabije. Teď už mám na 20. levelu umím převracet i kempy. Pojď. Jdeš se mnou. Kamaráde. A se dej. Odevzdat zlato. Odevzdám ty dva. Protože lepší je odevzdat, než... Ale máme tady M. Tam mi pořád leží ty zlaťáky. Někdo je prostě nechce. M tady asi půjde na zlaťákový kemp. Pojď nám pomoct, M, tady jde Diablo, tvůj oblíbený soupeř. Darum to Pavle Diablo. Diablo jich není moc dobrý, jak se zdá. A můžeme útočit. Tak, ty půjdeš s náma. Tak, výborně. Tak, kde je to tady? Je vydán. Rukujem to, otočíme to. Ale my jsme vyhráli, ne? Já to asi. Mě zabijou, teď mě zabili. Všichni
M to asi taky nezvládne, jak to tak vypadá. Kolik mám? Hele, 23%, 21. Skoro jsme to zvládli, 19. Tady ještě útočí náš katapult. Já už to vzdál, koukám. Ty jsem mrtvá, už jsem tě po druhý nezachránila. Hráli jsme, no. Náš katapult tady hrdinej. Co? Odbombardoval ten zbytek, ten už jenom koukal z nějakého důvodu. Dobrý. No, tak to šlo docela. Silvánoc je docela dobrá proti na ničení. No. Se na ní podívej. Hero damage 36 tisíc. A dobře, no, ale někdo tě taky občas musí zachránit. Sice teďko, tohle to není tak typický, většinou je tady, má větší zíč damage, ale to byla, tohle ta bitva byla hodně zaměřená na souboje mezi hrdinama a nebylo to tolik času na ničení pevností, takže jsem si moc neužil. Většinou má prostě hodně zíč a hodně XP. Ale někdo tě musí zachraňovat. No to bylo dobrý, to Diablo, jak mě pronásledovalo celou mapu, dobili. To Erko, co má ty rally, je docela dobrý. Jakoby na dálku prostě k němu naběhneš, omráčíš a pak ho můžeš dobit. To je poměrně dobrá dvojka, jinak má modrá, trochu takový žlutej, obě takový podivný zjevy. Krádžárok se ženskou a ty s chlapíkem. Jde o to, hele, to je anděl, anděle, to je bez pohledu. No, seši ty místa, nevím, jaký on má skiny. Není, no. Není vidět, co to je. No, vidíš, to je chlapík takový nějaký divný. No. Divný. Silvánas má docela podivný ty skiny. Tohleto, ty barvy jsou divný, ona je nemrtvá, no, to se hodně čekat. Tohle je divný, ty koule, jak má na tom luku, jo. Na těch parohách, nebo co to je. A to poslední? To poslední je taky takový prd. No to aspoň nevypadá nemrtvě, to vypadá docela aspoň ještě nějakou... před znemrtvěním. Tohle je divný. No, to je za 8, 7,5 euro. To kupovat nebudu. Nejlepší je podle mě ta základní, taková, když už nemrtvá, tak tahle stará, no. No, tak vidíte, jak se hraje za Silvánas. Tak zase příště. Ahoj.